Holka. Zase stejné hry, my to chceme prostě dohrát. No to je tak blbost, ale je to taková boží hra prostě, takže určitě zahrajeme. To je Takže blbá, já to jsem je Kolis, soukromá blbost. tady A já jsem- Angelo. No. Takže my jsme se rozhodli, že natočíme zároveň si nev, klentou mohli bychom pokračovat, ale my chceme hrát novou hru. Dáme se to na easy, bude sranda. Jo, zkusíme to na easy. Jestli budeme vyhrávat, jako hodně, back, přece. Tak, já jsem chtěl být. Ta holka? Já- Ne, já budu... Já nechci být holka. Ty už jsi dal holku. Ty vole, já jsem se hledal holku. Já jen domů. Tak no. Tak já jsem holka, no. Ne, nechci to hrát odnova. Tak stop time. Jo, Přesně za chvilinku. pokračujeme. Pokračujeme, čau. Počkej, že to nefunguje. Doseže. A budu... Ne. Tenhle je trochu. Neřešte to, lidičičky. Nepřeskakuj to, já se chtěla to kouknout. Ty si hajdela, já tě zabiju. A nemůžeš. Já bych tě také rád to. Víš co, ty budeš dát samý životy, já samý. Jo, já budu se... Hej, Ale budeme to zase mít na easy, takže takže to bude se větší sranda. no, nebude to větší strana, ale bude to mnohem lehčí. Jdi tam na tu stranu, já jdu na tuhle. Tady- Hej, tady jich je nějak málo. To mě zdá. No právě. Já jdu na tuhle stranu. 8 000. To je jaký, aha, tak kvůli tomu je to tak lehký, ten na nic. Fuj. Tak musíš dát, Já piju. Hej, já musím uznat, že já nevěděl, co to je. hej, teď musíš dát prachy, ale teď mi všechny nech. Ne, nebude tě nechávat. Já jsem tě taky nechal hrozně moc. Když se mě to nechá? Potom jsem ti všechno nechal, a jsem tě řekl, vem si to tak. A myslíš, že to je na YouTube? Co? Myslíš, že to je na YouTube? Ne. To mě nezajímá. Tak co vám? Tak počkejte, jsme zpět? Jsme zpět, to byl můj bráchanec. Je bráchanec. Ne, to je můj bratr. Pěkně, já jsem ho úplně obrátil. Level up, konečně. No, teď tak. Ne, nemůžeme ještě přece. Já vím. Jo, 2000. Hej, já jí dostávám málo. Ty máš samý 2000. Ale měla jsem mi 500. No, ty nejhorší. Ne, ty máš o hodně víc. Tak já jdu dozadu, ty jdeš dopředu. Dobře. Předu jsou většinou ty 2000. No a tady jich mám víc. No co? Stejně. No aspoň budu lepší. To ninja, hej, nech mi ho. Ten je můj. A stejně za něm nedostane. No to za něj může dostat. Nic, vidíš? To byly prachy, myslím. Ale já se Ty nevím. máš 8000 víc. Díkes. Jídlo, já mám. To si vám. Díkes. Hej, půjdeme zase nahoru na toho bossa. Jo, vlastně, ty jsi tak štědrý, viď. Jsi štědrý boss. Jo, musíme ale oba dva zabít. Ne jednoho radši, ať se ať zbytečně nepřijdeme. Hej, půjdeme ještě na tohle dole. Jo, vlastně ten byl lehký. Ne, počkej, teď se nemůže vrátit. Teď se nemůže vrátit. Doprčit. To je jedno, potom se vrátíme, ne? Ne, to nejde. Jo, jde to potom. Vážně? Až ho zabijeme. Jo, tady je teď ten boss. Jdeme na něj. Takže ho co nejdřív zabijeme. Já jdu na to. Ale musíme nechat. No ty dostaneš hodně velké, ale já všechno nechám od něj, od toho. Jo, ale mě nevypadává. Ale 2000. Máš mě vždycky? Jo, vždycky. Jo, ale to ní dostane 4. Vůbec nemám život. Když tak ho... No a to, no proto jsem nechtěl jít na tohle bose. Že zbytečně utratím. Hej, jdem, pojď. Hej, já na ní půjdu, ty si doplň životy. On mě zabil. Já... Dobrý. Hej, proč se to vybílá na to bossovi? Co? Ty si vybílá tak na to bossovi. No protože Už si level up, výborně. Jo, 500. on mě zabil. Hej, můžu si ho zabít? No ale já vezmu z nich to skóre, protože já jsem ho zabil. Já jsem ubral víc jak ty. Jo, jak to můžeš vědět? Jak to můžeš Já vědět? jsem začínal ho zabít. To je moje. Ty jsi mi vzal 2000. Ne, ty si ho zabil. Ty si ho zabil. Já nebojoval. Level up seš ty. Ne. Ještě ne, poslední Jdem tam.
Jdem nahoru, tady je dobrý. Tu 2000 ti nechám. Tak super. To se vyberu. Radši to neříkej, že si to bere. Protože mě to docela štve. Jak říkáš, že si to bereš, já jdu na něj. Že zabijem. Tak jo. Vy nás tady potom neotravoval někde. Mačo, hej, to je hustý. Jak jsem to udělal? Mačo. A tady rychle šel. Ne, jdem nahoru už. Zase to nejít levů. Já chce to nejvíc levelujeme. Ty dostal těch 8000, potom se úplně zvýšil. Ale už Jo. nejsi o moc víc. Ale jako, vidíš? Nejsem o moc víc. Já jsem. Aha. Není mrtvý. Tak jdem. Já bych chtěl sníst jeho hlavu. Toho si zabiju. A já zaberu toho dalšího. To ti pomůžu, tak jo. Ne, proč mě vždycky pomáháš? To nesláčím. Ať jsme co nejrychlejší nahoře. A co je důležitý na to, aby jsme byli co nejrychlejší? Ať se Tak. nezdržujeme, protože tady se to za 4 minuty a budeme muset Že skončit. bych tě nejradši zabil. Ne, nemá šanci. Jak to víš? Jak to můžeš vědět? Protože máš méně životů. No co, já mám 2 životy a ty 1. Aha. Ty jsi zase sebral to jídlo. Ne, Kdyby jsi měl... nesebral jí. Jo, proč máte na 92? Předtím jsem měl 60. Já? Jo, No, tak no. jsem sebral jídlo, no ty jsi taky měl. Já? Ne, žádný jsem neměl. No však ne, ty jsi měl taky 60, tak jsem si taky přidal, ne snad. Jsem si to a ne. Hej, tady ještě jeden. Pojď. Jídlo, to je moje. No, super. Jdeme na ně. Jdem na toho bossa, ten je nejlepší. Ten super ninja. Jo, ten jo. Já teď nic nevidím. Hop. Sakra, potřebuji, abych viděl. Tak to zkus bez toho. Ne, to Já ne. jdu dolů. Bum. Jsem tady. Vidíš, že jsme vlasy. Ne, proč ho zabíjíš? No nás bude zdržovat. Sám říkáš, aby jsme se nezdržovali. Ty vole. Proboha, jak jsi skočil, tak... Tak to svádí na mě, viď? Ne, tak jsem... Jak jsi... Sakry. Pozor, jo, Já to vyskáču. Jo. Hop. Pojď. Jo. Ty jo, to je divný, když ty jsi to dokázal, tak já taky. Jo. A když jsem to dokázal, ty tak já taky ne. Ne, poprvé jsem to dokázal. Ale předtím si skákal první, to je ten boss, to je Tady ten boss. boss. On je oranžový, tak. Já vím. Ta nejhorší barva, ne? Ty Gugu. Ty nemáš na oranžovou, ty zde už Jo, máš on je Guga. Gogo vlastně. Počkej, ne, mě zabije. Počkat, možná... Ne, ještě ne, až od 5. nechám. Ty máš od 10... Ne, vlastně ne, už ne. Můžu? Ne, jo. Máš stejně víc. Jdem na něj, pořádně. Oba dva. Aby- Nesmí ani nic udělat nám prostě. Musíme jenom sekat. Ty. Hej, posunem se. Jo. Żeby... Oh. Dávej pozor. Ty. Hej, to je zajímavý slovo hajs. No. Já jdu na něj, aby nás neotravoval. Hej, posuď se. Jo, ale on na mě střelí tu jeho... Tak může přece skočit. Jo, ale to já nedokážu. Já to umím. Oh, Sakra. On hodil 2. Já jdu na něj, já mám 100 životů. Jsi takový, jakože jsi ty stal z mrtvých. Já mám 100 životů, já jdu na něj. Oba dva jdem na ně, když jsme dva. Ty kam lezete? Hej, jdem, sem, aby jsme viděli. Ale pozor, on teď střelí. Au. Oba dva nám to hitlo. Hajs, zase říká hajs? Co to znamená německy? Co? Horký. On je horký. Tak je horký. Nebo teplý, já nevím. On je teplý. Teplej. Hej, tak tohle, až ho porazíme, tak to bude konec dílu. Ale a musíš kliknout to. Já vím, ale tohle je konec dílu, my už máme sice málo vteřin. Takže my budeme pokračovat. Jo, za chvilku budeme pokračovat. Já takže čau. Takže Konec. konec.